Takže ahoj, já tě vítám u mého dalšího videa, po další době. Máme tady balíkování, vidíte podle kuliček. Ano, to kuličky, tam jsou kuličky tady, tady vedle mě. Já to jí setřu, tak. A já, takže, začínáme. Jdeme ven, jdem se podívat, hlavně kolik mám sítě ještě, protože myslím, že za chvilku začne docházet. Tamhle jak od toho zubu jsem to vyměňoval. Nevím, uvidíme, takže rukavičky. Jo, venku není zase takový teplo není, je docela příjemně dneska, jako teď, jinak je hic jako kráva. Tak, jde, balíková John Deere 582, dělám 125 balíky, u ní, ješ. Tak, jo. Fuj. Dáší to, tak počkáme. Takže, kolik tady máme sítě? No už moc ne, tyjo. No malinko. Takže si myslím, že bychom mohli pak společně vyměnit síť, ať vidíte, jak se ta síť vyměňuje, se všechno musí udělat, aby se asi vyměnila. Tady vidíte, nahoře mám jednu celou novou a dneska ráno jsem dal, teda včera, ještě večer jsem balíkoval. Tak jsem dobalíkoval a když jsem přišel domů, tak jsem tam dával novou síť. Fuj. Takže se aspoň podíváme, jak se vyměňuje síť, co je všechno potřeba udělat pro to, aby se síť vyměnila. A jde asičák, klasika. A jdeme zpátky. Tak. Takže zapneme vývodovou řídel na on. Otáčky nastavíme na 550 přibližně, protože těch 10 se úplně jakmile jedeš na tlokovém komoru. Dáme dopředu a jedeme. A tady si můžete všimnout, já nevím, jestli to uvidíte, takový ty tamhle tmavší místo, tady světlejší, to je jak ten kombajn sekal, jako tam a zpátky, takže já musím jezdit tím balíkovačem, jak on sekal. Takže jestli on jel teďkon takhle dolů, tak já musím jet stejně, jak on to sekal. Protože když pojedu na tu stranu, tak mi to do toho... On má sebe dopípat. Tak do toho balíkovače půjde hůř, protože jedu jakoby proti tomu skládání. Když ten balíkovač to jakoby takhle to skládá, takhle to skládá na sebe. Tak, vyklubíme balíček. Takhle to jakoby skládá na sebe a když pojedu proti, tak se mi to jako balíkoviče bude dávat takhle jakoby přes, se to bude otáčet. A takhle když jsou potom jako skládaný, tak to zajíždí pěkně od toho balíkovače. Míň se to cpe, je to lepší, jako líp se jezdí, no hlavně. A máme tady to jenom, už jenom tady to poslední pole zbalíkuju. Tady bylo 12 hektarů a tady mám vlastně těch 17 hektarů, mám za to. Ovratě jsme rozdrtili. A nechali jsme čistě jenom řádky. Tady si můžete všimnout, jaký pěkný kole jsem tady nadělal, když jsem hnojil a postřikoval. To na jaře bylo hodně mokro. Ale na to, že na jaře bylo mokro a bylo to, tak jak na jaře byl ten jeden mrazík, tak kvůli tomu to obilí začalo jako hodně trpí. Takže jsme měli o něco menší výnosy. Ječmen ten za stolik nebyl, ten jsme měli pěkný, ozimák. Ale tady pšenici, tak jsme měli takový podprůměrný výnos, takový průměr. Musím jít pomaličku, vidíte, vole, jak to tady skáče. Tak jsme měli takový horší výnos. Protože ten mraz na jaře toho udělal jakoby hodně. Víte tady, jak je mokro, ještě kombajn se tady bořil teďkon. Tak já se takhle musím najít, tady to je možná vidět, jak tady to sekal tady na to stranu a tady to sekal nahoru. Jo. Tak já musím jezdit stejně jak on, aby mi do toho balíkovače šlo líp, aby si měl menší problémy, takový menší trápění, no. Ale to jsou všechno, to mi ukázal děda, jako podle jeho letech zkušeností, takže tak.
máme nabalíkovaných už asi nějakých, mně nefunguje počítadlo, tady se naťukám, tak mi nefunguje mi počítadlo, ticho buď. Takže nevím, kolik mám balíků, to vždycky spočítáme, až to vozíme domů, ale z takových 100, 200, takových 300 balíků už 100% mám. Protože už mi dochází síť, tu síť máme přibližně na 250 balíků jednu. Takže už jsme nad 300 balíků, protože za chvilku budeme spolu měnit. Teď si zabalíme pár řádků, pak to video utnu. A až mi dojde síť, tak začnu se natáčet, aby jsme si ukázali, co a jak, a jak se co dělá. Takže máme na John Deere 9196 motohodin. A měli jsme dohromady kolik? Tady bylo 17 a 12 hektarů a ještě o 7,5. To jsme měli pšenice, letos jsme dali mým pšenice, ale to už jistě víte, ty, kteří se koukáte na moje videa, tak víte, kvůli čemu jsme měli mým hektarů pšenice letos. A teďkon už nám chybí posekat jenom oves nahej, oves žlutej, klasický, a pak nám chybí ještě oves černej, to máme pro zvěřinu, jako pro tančí, protože máme obor, tak aby jsme měli co dát. Tak. A toho ovsa nahýho máme přes 40 hektarů, mám za to. Pšenice jsme měli, teď jsem vám to říkal, takže pšenice jsme měli tolik a měli jsme jenom 9,5 hektarů ozimýho ječmene. A letos ozimý ječmen sejít nebudeme, budeme sejít až jarní ječmen. I když přesto, že jsme měli lepší výnosy z toho ječmene, tak ale tady u nás jakoby na našich polích nějak moc jako nezáří a ten je nějak nám přijde jako lepší na tady ty naše podmínky. A dneska bych to chtěl dobalíkovat, to už jistě stihnu, pokud se nic nevyštění. Tak to musím zaklepat na nějaký dřevo, no ale stejně nemám, takže doufám v to, že se nic nevyštění, aby jsem dneska v pořádku udělal. A tady to video se pokusím vydat co nejrychlejc, aby než půjdem sekat oves, tak tak mi napište do komentářů, jestli chcete video z odvozu, jestli jo nebo ne. Mně to video přijde takový, jakože celý den takhle sedíš, jak tamhle seká soused, a celý den takhle sedíš, koukáš, pak tě asi odvezeš to domů, my to vozíme domů, my to nevezíme do výkupu, ale ten oves by jsem snad měl odvážet do výkupu, tak uvidíme, jestli budu vozit domů, tak to natáčet nebudu, a jestli to budu vozit do výkupu, tak vám z toho video natočím z té cesty, protože kdyby to vozil domů, tak to mám 5 minut jízdy a to nemá cenu natáčet to video, když 5 minut pojedu. Takže jako mi to přijde na jednu stranu takový jakoby, že bych to musel hodně krát točit, no. A máme dneska kolikátýho? 29. července, 2:30. A tady tu dneska bych mohl stihnout tak do 5. Doufám v tom, že do 5 bych to mohl stihnout. A uvidíme. Kdybych to stihl do 5, tak bych pak, protože taťka za mě stankyní mají odvážet balíky, zatím ještě nevidím, dávají si hodně na čas. Ale já bych pak chtěl jet hned podmítat, ať pěkně, ať si začnu zase lípat v zemi. To určitě video bude z podmítání, to bude 100%. Tady ten nejhorší, tady ty konce, protože se mi tam vždycky udělá chuch a je to tam. Jení se tak to píská, no. Tam je rozbitý čidlo vzadu. Na síti jakoby, navázání, tak tam je rozbitý čidlo. A ono to takhle hlásí, že to nemá síť. I když to zabalí všechno,
tak to akorát hlásí, že to má síť, protože to čidlo necvaká, tam chybí, tam vyletěla taková obhoženka v tom čidle a pípá to, že to má síť, ale ne to tak nevadí. Je nejlepší, aspoň neusnu tady, aspoň neusnu. Tak já se omlouvám, já se napiju, tady musíme taky pít. Takže už nám chybí takový 2 celé dny a kousek žní. Teďkon jsme jeli, teďkon jel kombajn náš jel sekat sousedovi, takže já si pěkně budu balíkovat v klidu. Akorát teďkon čekají, že to mají vlhký, tak to se divím, ale protože jako je sucho teďkon docela. A máme 3/4 nádrže ještě. Se musím podívat, kolik mám natočenýho videa. 11 minut balíkování. Já bych to, až se dobalí ten balík, aby to tady nehvízdalo, tak já bych teď to utnul a ozvu se nám, až budu měnit síť. Tak zatím čas práci. Tak. Jdeme se vyměnit tu síť. Protože už máme 4. balík na čárku, protože označí se to tady těma čárkama, můžete to vidět na tom balíku. Tam vzadu můžete vidět už, jak vozí balíky. Tady víte, ten proužek uprostřed toho balíku. Tak vždycky přibližně 4 balíky a 5. někdy to zabalí, někdy ne. Podle toho, kolik tam ještě zbyde. Takže jeden balík ještě tady s tím dám, takže si uděláme si balíček a pak vyměním tu síť. Ty vole, mám rád tady tu práci, jo, ale kdyby se u toho aspoň tolik neprášilo, ty vole, to je strašný. Tak uděláme balíček, takže takhle. Tak. Hej, přestaň. Teď už si to sítem ten vyměnit. Už to neví na další balík. Zase rukavičky. Tam to můžete vidět. Tak. Prach. Takže teď už si to sítem vyměníme. Takže otevřeme si. Jo. Tak. No vidíte, a tady to už by tu síť nezamotal. Taky už se mi to sem tady namotal, vole. A si otevřeme tady ten jakoby ten přítlak. Co se tady stalo, ty vole? Tak, tady máme takovou spojku. A to takhle odjistíme. To jako tlačí na ten řemen, který zastavuje vázání a tady to. Takže si vydáme tady ten zbytek té sítě. Smutáme si to. Šup. Vydáme tady ten šmejt. Teďky tlačím do toho. Švihnem to na zem. Tak. Teď si sundáme tady tu síť. Ty sítě nejsou vůbec lehký. Nějaký kilíčko mají. Ale pořád je to, vole, co se dá úplně v pohodě zvládnout. Tak. Zajedeme si ji tady.
vybalíme ji. Tady to je chvilková práce. Tady to nezabere tolik času, ta výměna té sítě. Že tak, vezmeme si tady ty. Takže si ho vezmeme, táhneme si ji. Tak, převalíme ji. A tady se ho takhle vytáhneme. A doufám, že to vidíte. Tak, vytáhneme si ji. Takhle ji vezmeme, namojí takhle sem a namotáme ji mezi tady ty dva válce, takhle. Tak, stačí. Vezmeme spojku, zatáhneme spojku. A kendu si tam takhle převalíme. Vezmeme tady ty šmejdy plastový a dáme si je zpátky. Tak, máme zpátky. Vezmeme roličku, vezmeme tu folii, tu uchylnou folii a naleveme ji do toho. Pokud by to, tak šup, vezmeme tady ten hajzl, nacvaknem, co je to si dám sem, vezmeme tady ten, musíme si tady s ním trošku hnout, tak a uděláme řízo a máme nasazenou síť. Teď si zkontroluju, spojku jsem zatáh, nandaný to mezi tím mám. Nahoře mám, kotvy mám, nandaný mám. Takže s tím takhle už jenom třískám. Tak. A tady pro to video by to bylo všechno. Ukázali jsme si balíkování, něco jsem vám o tom řekl. A teď jsem ukazoval, jak se vyměňuje síť u John Deere 582. Teď nějaký balíkovači to mají jinačí, že mají třeba síť vepředu, ale mechanismus měl být u těch John Deere by měl být stejný, takže buď to mají tady vepředu nebo takhle vzadu. A to by bylo tady pro to video všechno, já se s váma loučím, určitě mi zanech like, odběr, komentář, popřípadě sdílej a budu rád za každý ohlas, za každý komentář můžete mi napsat, co jak bych měl dělat jinak, určitě se rád přiučím. A mějte se pěkně a zatím čest práci!